Ahoj přátelé, já jsem Chajda Tulák a dnes s partičkou přátel na Slovensku, konkrétně Likavský Hrádok. Za mnou můžete vidět Ružomberok a chystáme se dneska vyšplhat na Velký Choč a dále zítra Velká Fatra a co přijde dál, to uvidíme. Všechno se tento víkend vydal na cesty. Takže máme zde Janču a Jirku, znáte z Javorníku. Dalším členem naší výpravy je tady Kofolka. A v neposlední řadě frajer ze Šumavy, Marťas. Na 1100 metrů nad mořem. Les se tady změnil. Je tu převážně jehličnan a už i ta země není tak zelená, jak můžete vidět. Pokračuj. A za Ručania, Jeleňov, jsme vyšli až tu na romantický, motivovaný vyhlídku. A tu vám hned ukážu. Počasí nám celkom vyšlo, vyješel aj Oskar, aj veterník Šečínská, co jsme. Ale na předném choči a vzadu Velký Choč. Které jste mohli vidět, mi hodně připomínají Šumavu. Ten hang tady na Velký Choč
To je mazec, ale všichni čtyři, vlastně všichni pět, si to náramně užíváme. Jo, Marťas? Přestávek při zdolávání velkého choče. Jsme to děcka dokázali. Jsme na velkým choči. Wow. A co se zde, Marťa, stalo? No tady zajali Janošíka. Jo. No. Je to tam na zdi. Nicméně jsme si... Myslel, že to je tradice jedna krčmína na Slovensku. Jsme si objednali tady na takovým hezkým prkínku halušky. Dáme si teď večeru a uzavřeme dnešní den. Bylo to pecka. A kde budeme spát? To se dozvíte zítra ráno. Čau. Čau.